Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Pokračujeme s naším Grimgorem. Minule jsme tady dali za vyučenou jednomu trpajzlíkovi, který si dovoloval na železnou skálu. Naše armáda je tak trošku otřesená, takže bude potřeba doplnit stavy. A bude potřeba zase nabrat nějaké nové zelené kůže, ale předtím, než se tak stane, ale předtím, než ukončíme kolo, protože mám takový pocit, že toho není moc co dělat, ještě se mrknem do diplomacie, tam by šlo něco udělat, tak se na to podíváme. Ale byly žádosti na pojmenování, a tak se do toho pustíme. Prvním byl první pojmenování je Kraxská garda. Takže to začneme pojmenovávat. Teď jsem možná říkal, že bych to spojil tyhle ty dvě. Oni mají stejně kolik, oni mají 90, takže bych tak přišel o čtyři orky. Což je lepší, než čekat za jak dlouho. Tři kola. No, necháme to asi takhle. Pojmenujeme to dál. Takže to máme prvního. Kraská garda. Pak byl... toho si necháme. Zatím pojmenujeme armádu. Berserkři. Tak. Si to musím škrtat, protože je toho docela dost. A bude v tom bordel. Tak. War Chief Defenders. OK. Teď tak přemýšlím, že pak bude problém s tím spojováním těch jednotek, když bych chtěl spojit tady War Chief Defenders a Plamenné bestie. Dobře, Plamínek si neřekl, jestli chce orky nebo gobliny, tak mu dáme orky. Takže kdybych chtěl spojit Plamenné bestie a War Chief Defenders, tak jak to pojmenuju, že jo? No nijak, no nespojím to. To je blbé. Pak o gobliny nebyl příliš zájem, což je škoda, protože gobliny jsou správnej. Mě ta jednotka fakt baví, takže dáme nejzkušenější. Tady jsou nejzkušenější tíhle. Drtikulové. To je prostě takový živý štít, goblini. To je důležitá součást armády. A jízda na kancích. Darlonovi kanci, nebo kaňouři. Hele, ono to bere diakritiku, no to je krásný. Darlonovi kaňouři. Goblinní jízda pak tady byla, tu zatím nemám, tu musíme teprve postavit. Katapult. Tady už je nejzkušenější jednotka. To je skvělý název tohle. Goblinátor. 3000. Paráda. A pak tady byl pro toho goblinního... Pro tohle z toho... Jde ho taky pojmenovat, no vidíš to. Železný... Namas. Takže železný namas, záškodník. No, s touhle armádou se hýbat nemůžeme a taky ani nechceme, protože potřebujeme doplnit stavy. Potřebujeme nabrat nové orky v Černém kragu. Tak, já potřebuji získat přebytek 2, abych mohl postavit tenhle ten Černý krag, to hradiště, teda respektive tuhle jakoby třetí úroveň. Abych pak mohl postavit goblinní pracovní stůl. Abych pak mohl tady trošku si vynalézat třeba lepčejší špice. Lepčejší špice je prostě ta špica. Těžké palíce a takovéhle věci. No, problém je, počkej, co je tohle z toho? Jo, to je síla hradeb. Jasně, že mám hradby. Dobře, problém je to, že jakmile bych to... Že, protože to bude trvat 7 kol a 7 kol nebudu nic stavit, nebudu mít 7 kol nic, jako to je docela chyba. No, takže tady můžu postavit a chtěl bych postavit tohle, protože
to mi dá, co, jak se to jmenuje, vlčí doupě, dá mi to goblinní vlčí jezdce a goblinní vlčí jezdce s luky. Ty jezdci s těmi luky jsou, myslím, že docela k ničemu. Ale goblinní vlčí jezdci jsou docela fajn, je to rychlá, lehká jízda, řekněme, když bychom to přirovnali k nějakým těm dřívějším hrám Total War. A může se to hodit na rychlý manévry proti třeba střelcům, katapultům a takovýmhle jednotkám, které jsou v zadních řadách armády nepřátel. No, tím na to ovšem zabere tohleto místičko a my tam nebudeme moct postavit tu dílnu. Já mám takový pocit, že to bude pak postavit tady asi, že jo. Tak uvidíme, no, tak to uděláme takhle. Uvidíme to. A my jsme na tom docela blbě, co se armády týče. Jsme ve válce s rudými tesáky. My jsme zelenokošci. S trpaslíky. A s trpaslíky z Karak Azul. Karak Azul je zde, trpaslíci jsou zde, tak je to takový ihy. Tady v průspěku smrti jsme na sousedství. No, asi si prvé budeme muset tady pohovořit s rudými tesáky. Možná s trpaslíky bychom prozatím uzavřeli příměří. Možná s těmi trpaslíky tady nahoře rozhodně. Dá se to? Úspěch nízká. No, uvidíme, třeba se nás zaleknou víc, až budeme mít větší sílu. Ovšem tady vlevo je šilhavé oko. Plivák kousač. To je šéf tady šilhavého oka kmene. A oni docela rádi by se přidali ke konfederaci. Což by znamenalo, že by v podstatě byli my. že by se stali námi, že bychom získali jejich území, jejich armádu, jejich město a tak dále. Ono to může zatížit naši pokladnu, to teda může, ale může nám to taky přidat armádu a další věci. Tak to uděláme. Tvoje požadavky, myslíte, že by ještě nám dali peníze? Třeba takhle? 1800? Já mám nějaký pocit, ty peníze jako nedostanu, že to, co mají oni teďka v pokladně. To už je nižší. Vyšší. Já už ty peníze, co oni mají, že jo, oni mají nějakou pokladničku doma, tamhle tady plivák sedí na truhličce se zlatem a to já nedostanu asi. Určitě teda. Takže bychom to takhle jakože z nich vytáhli. A dobře, tak žádný kudli, uděláme to po vašem. No výborně, přijali moji nabídku. Čímž jsme zabrali toto území, tuhle provincie západní pustiny. Tady jediná smůla teda, že oni sousedí ještě s těma trpaslíkama. To je docela blbé. A jak jsou na tom krvavá kopí? Krvavá kopí jsou na tom tak, že nám dohoda na útočení. Ale dobrý, hele, zatím to necháme. Konfederace, zelenokošci a šilhavé oko pomocí obratné diplomacie nebo otevřeným zastrašováním, no, možná spíš to druhé, frakce zelenokošci přesvědčila frakci šilhavé oko, aby se k ní přidala. Tak, tohle je naše nové město. Kamenodolská věž. Není to hlavní město, je myslím, že tady, že jo? Jasně, a to patří Orší klan krvavé ruky, tak to je náš další cíl. Respektive náš další cíl je všude tady. Ještě musíme tyhle ty vysoké uzly. Uvidíme, co bude diplomaticky a co bude silou. Co tady můžeme stavět? Zase střelce. Dobře. Získali jsme nějakou armádu vůbec? Ne, my jsme žádnýho... jsme žádnou armádu nezískali, ale tady jsme získali ještě takový jakoby ten efekt, který se stahuje na celou tu říši. Konfederace zbývající tahy 5, diplomatické vztahy s kmeny zelenkošců minus 40, jasně, takže pak se hůř jedná na těch 5 kol. Takže to bude muset vydržet, poslušnost minus 8, dokud trvá tento, nelze vytvářet další konfederace. Jasně, takže to nemůžeme takhle furt, ale chvilky, dobře, tak... mohli bychom tady začít trošku jako asi verbovat, ne? Můžeme tady verbovat, i když nemáme
nějakýho jakoby šlechtice? Nebo můžeme verbovat pouze v případě, že máme šlechtice? Asi můžeme verbovat jenom v případě, že máme... Tohle to? Jasně, tady budeme moct pak dávat střelce. No, ne, nemůžeme verbovat, když nemáme šlechtice, takže musíme najmout šlechtice. A šlechtic je... My nemáme žádného šlechtice. Amanky, protože my nějaký ještě dostaneme. On to je začátek teprve Amanky, protože nějaký ještě získáme. Arrogantní velké schopnosti poslušnost. Ich. A tohle je znetvořený. Úroveň volení nepřítele minus 2 zdejší oblast. Znetvořený je lepší. Arrogantní ta poslušnost, myslím, dobře, oni mají nízkou poslušnost vždycky. Palcá zlomený zub naverbovat. Naverbujeme šlechtice a naverbujeme mu armádu. Začneme verbovat. Tak, protože potřebujeme trošku navýšit naše orčí kluky a oni na nás útočej, král trpasličí. No doháje, trpasličí král na nás útočí. Takže, Grimgor, železná kůže plus Umuk kopínož, který teda, jeho posádka je poměrně zdecimovaná. A Grimgor taky na tom není úplně nejlíp, bude bojovat proti Thorgrimovi nevraživci, což je legendární, myslím, že hrdina. Král prostě, trpasličí, to je jak náš Grimgor. Akorát nevidím, kolik, jakou má úroveň. Ne, tady sedmou, my máme šestou teprve. To bude zajímavé. A on má úplně, co on má? On má zkušený válečníky s kladivem. Trpasličí válečníky. Horníky, 3, 4. To je pěchotní sekerníci, pěchota s krumpáčem, pěchota s kladivem. Dobře, pěchota s kladivem. Spousta kušníků. A katapulty. A oni útočejí. To znamená, že my se budeme bránit. Což není moc jako dobré, protože nemáme příliš mnoho... z těch střelců. No dobře, jdeme na to, to bude zajímavé, to bude tak. Jestliže to vyhrajeme vůbec. To bude hodně těsný. Orčí jezdci na kancích, protipěchotní. Ty si budou muset poradit s tou jízdou, ale jsou oslabený, takže to bude těžko. Jezdci na kancích jsou pyšní a to bývají nejnebezpečnější ze sedel svých zvířat, rozsevají smrt všude kolem sebe. Průrazná zbraň protipěchotní, no. Mě štvou tyhle dva regimenty, ty bláho. Kdybych je spojil, tak mám jeden plný regiment. Takhle máme dva spoloviční regimenty. Jak to uděláme? Budeme bránit s goblinama vepředu nebo s orkama vepředu? Hele, my jsme dostali všechny ty. No takže máme čtyři poloviční regimenty, to je bomba. Jak to tady vypadá? Oni jsou rozestavení, hoši, tady trpasličí. Tady mají katapulty. Katapulty vyřídí na kancích. Musí vyřídit na kancích. Jaký mají dosah? Tyhle, dosah až na nás. Tady není v podstatě nic, co bychom bránili. Tady je malý kopeček. Tady je kopec takovej. No, musíme, víte co? Ono bráníme. Takže my to uděláme tak, že budeme bránit tenhle kopec. A... necháme je hezky dojít až k nám. Díky čemuž? Oni budou unavený, protože jsou to trpaslíci ve zbroji. A my je dobijeme. Já bych teda spíš tuhle tu větší jednotku chtěl napravo, ale budíš. Oni goblini... Jak je to? Tak, ičkem. Posledná to, mají štít, no. Což jako není úplně nejhorší. Vy půjdete stejně dopředu. Možná půjdete dál. No, on tam mají ten katapult, tak aby zase nedostali přes držku. Tak, vy budete za tři.
A bude teď druhá řada. Budete za 4. Budete střežit tady levý křídlo. A za 5 goblini. Kteří by mohli střežit takhle tohle křídlo. Boys, Orc Boys, uhuhu. Necháme tady tyhle ty. Gromgar samozřejmě půjde sem. Já nevím, oni asi skrytí tady nebudou, co? To asi ne. A katapult bychom mohli dát sem, což bude tak nějak dobře v dosahu. A pokud se nemýlím, tak takhle se dělá ten záhybnej ten. To se mi líbí, to se mi povedlo. Úderný dychivý křídla zajištěna. Tak. Oni na nás mašírujou. Já možná budu muset Darlonovi kaňoury poslat na sebevražednou akci Darlonem. My jsme se minule bavili o tom, že ty všude umíráš. A jako nechci, aby tomu bylo i tady, ale možná tomu tak bude. Dychtivý pozbuzení blízkou jednotkou. Goblini. Střelci. Střeleckých jednotek mám strašně málo. To je chyba. Bude potřeba naverbovat víc. Tady je král, trpasličí. Jak oni to mají rozestavený. Střelci. Mají 4 regimenty střelců. Druhý, třetí, čtvrtý. Pátý, oni mají 5 střelců. Jo, vidíš, oni jsou na těch vlajkách. Tady jsou ty kladiva. Sekerníci a horníci. 4 regimenty horníků, 2 sekerníků. Jako tý pěchoty máme víc. Jak jsou na tom ten jejich katapult? Už se blíží. Darlo, nevěď! Hodně štěstí, Darlo, ne? Měl jsi vědět dřív asi, ale... Jak jsou na tom naši střelci? Blbě. Ty katapulty nás budou docela štvát. To je taký vachrlatý, jak vůbec můžou střílet z toho? Darlonovi kaňouři už jsou na cestě. Naše katapulty pálej. Jejich katapulty taky pálej. Zasáhli gobliny v páté jednotce. Tady, na bočním křídle. Možná bychom se mohli více roztáhnout. Byste se taky mohli více roztáhnout. Jo, počkej, to jsou tihle cti. Gobliny to schytávaj. Jeď, Darlone, jeď! Přidej! Příště sejmout. Pak sejmej ze zadu. Střelci! Katapulty! Trošku jsme tady pocuchali ty střelce. Nice! Dobře, hezký zásah, goblinátor. Grimgor, povzbuď je, Grimgore! Vedle, nice. A Darlon už útočí. Darlon je pobil. Pěkně, Darlone. Střílej na nás už. Palte katapulty. Katapult změnit na tyhle. Střelci, palte na tohle regiment.
Tady mají hodně střelců. Tady mají hodně střelců, to je blbé. Vypalte salvu! Oni se kryjou. Vypalte salvu, zrhněte zpět honem. Zpět. Za katapulty. Katapulty zpět. Zautočte. Tak. To byla chyba teda. Tak. Grimgore, sej mi toho parchanta. Tak. Darlone, dělej, sakryš. Palte na ně, zautočte. Otočte to, padněte jim dozad. Padněte jim dozad. Máme někoho ještě volného? Střelci utíkaj. Palte na tyhle, naši tam umírají. To nevadí, ale že budeme pálit přes ně. Útočí na tebe, Darlone. Odlákal si teda pozornost, ale za jakou cenu? Za hodně drahou cenu. Zpět, to nemá cenu. Grimgore je na tom dobře. Tyhle zdrhaj. Grimgore, stání se. Střelci, palte na ně. Vy se sformujte. Ještím tam pomoc, Grimgore. Vy se stáhněte. Vy zautočte na tohle. Vypalte sem. Musíš zautočit, Darlone, protože jinak to nejde. Sem. Tady co se děje? Proč jste to ještě nezabili? Ty střelecké jednotky mi dávají na frak jejich, to je hrozný. Ježíš, on se vrací, to je parchant. Grimgore, pojď. Dělej, sem. Vy mají strašně nějakou vysokou morálku, oni to nevzdávají furt tady tíhle si. Hrozný. Prorazili střed. F-high. Vy už nemáte gobliny. Máte gobliny, tak palte. Darlone, ty zemřeš. F-high. Přestaňte se tam schovávat a zautočte na tyhle. Už vy nemáte zbabilci naši. Dobře, to se povedlo, ovšem Ježišmarja, tady je ještě celý regiment jejich. To je v háji. To je špatný. To je hodně špatný. Ty jejich kušníci nás pekelně dostali. Hajajajajaj. Začínáš prohrávat? Jop. To teda začínáme. A už je konec. Fuck! Statečná porážka, prohrál si, ale byla to čestná porážka, nepřítele na tom skoro stejně špatně jako ty, no to je krásný. Měli jsme početní převahu, problém byl v tom, mírnou početní převahu. Problém byl v tom, že jsme jaksi měli poloviční regimenty.
Takže Grimgor padl. Což je docela blbé. Naš legendární hrdina. Přišli jsme tím. Aha. Nebečkej, já mám ale přístav. Ale možná ne tak upgradeovaný. Jo, no, to je hezký. Have them build boats upon the shore or set sail from a nearby port. No, dobrý. Tak to se příliš nepovedlo. A přišli jsme o vlastně největšího borce, kterýho jsme tady měli. A to je docela blbé. To je docela blbé. No, my budeme pokračovat. Teď přemýšlím, jestli pokračovat, anebo to nahrát znova, no. To nechám asi na vás, já to uložím zvlášť a nechám to na vás, jestli chcete pokračovat v tomhle, nebo jestli chcete se vrátit zpátky a třeba to, abychom to udělali nějak jinak. Já jsem klidně za to pokračovat. Uvidíme, to bude sice náročnější, ale budiš. Tak, teďka problém, nemáme tady žádnýho hrdinu. Takže naverbujeme šlechtice. Naverbujeme flegmatik. Dohled v kampani plus 5%. To je flegmatická vlastnost jak blázen. To je goblin. Velký goblinní šaman. Hele, šamana jsem ještě neměl, tak můžeme vzít šamana. A jdeme verbovat. Protože tuhle urážku, tu si nemůžeme nechat líbit. Ty bláho, a jako ty trpaslíci nás teda jako hodně zrubali. Puh. A já jsem to hrál tohle z toho už, tu orčí kampaň předtím. Dostal jsem se teda dál než tohle z toho a Grimgora mi nikdy nezabili. Tak to jo, tak jdeme dál. Jdeme dál. Nevadí. Můžeme železnou skálu znovu kolonizovat. Můžeme tam znovu poslat naše zelené hordy. A zmizelý. Kamenodolská věž obyvatel jednoho z těch stídel se postupně ztrácejí. Tu a tam je v noci opuštěno celé ghetto nebo čtvrť. A jediná stopa, kterou jsme tam kdy našli, byl osamělý trojúhelníkový symbol vyrytý do nedaleké brány nebo zdi. Negativní růst. No, to je bomba. Trojúhelníkový symbol. Já vím, že trpaslíci z Barak Var mají takový, jakože skoro trojúhelník. Že by to byli oni? No, nevím. Uvidíme. Počkej, já jsem nebyl úplně, že jo, v tom. No, to víte, že jsem nebyl úplně v tom. Tak, my si naverbujeme další orky. Naverbujeme si orčí střelce. A naverbujeme si goblidí jezdce. Tak. Problém ovšem vyvstává v tom, že všechny ty jednotky, které jsem já před chvilkou pojmenoval, které jste chtěli, tak jsou teďka mrtví. Jsem na ně úplně zapomněl teda, v tom boji, abych nějak jako sledoval jejich průběh. Já jsem se snažil trošku vyhrát a ono se to úplně nepovedlo, jak jste si asi všimli. Tak nebojte se, já je pojmenuju znova, tohle to se nepočítá, to bylo taky škobrtnutí. Takový škobrtnutí, který se nebude opakovat. Hele, vrať se zpátky, vrať se sem a tady budeme verbovat. Tak, ty bohužel ale... Ale ne, ty bohužel ale nemůžeš verbovat nic jiného, protože střelci se tam teprve postaví. Takže budeš mít zatím jenom orky. My se asi brzo tady na někoho... Na někoho se tady asi domluvíme. Jo, akorát ty pustiny, ty nejsou součástí tohodle.
Takže tam nemůžeme, nebo respektive můžeme, ale to byla další provincie, tak i ničemu. My bychom museli tady zabírat. No, zatím pošleme, jediný, kdo přežil s pojmenování železný namaz, tak zatím pošleme namase, ať to tady trošku prozkoumá, kde oni se schovávají. Tady se verbuje, tady se staví, 6 kol, dobrý, pokračujeme. Tady jsou barakvár. Aha, no počkej, ale to je jiná frakce. To jsem zase koukal na jiný let's play a tam byli trpaslíci z barakvár, kteří měli vlastní frakci. Tak, nevadí. Tak, tady taky verbujeme. Je zajímavý, že tenhle Ogak toho, ne, to nechci, Ogak může verbovat jenom 2 a ne 3. Možná ty goblinní šamani asi nemůžou tolik. Magické proudění. A no, helejte se. Myslím, že tady... Vezmeme Mr. Stabby. Vezmeme toho našeho namase. Oni... Kde pak mají svoji armádu? Tady má svoji armádu. To není on, ale to je někdo jiný. Zamnil bouřelam. Počkej, to je on, ale tady to mají přeložený a v tom boji to neměli, tam byl... Ale to je ta armáda, která nás napadla, ale je to král trpaslíčí, že jo? Ne, počkej. No je to ono, určitě je ono. No, nevadí, helejte se. Tohle, co bude pro tuhle epizodu všechno. My v příští epizodě teda dáme dohromady další hordu a vydáme se na asi Dok Karas možná, protože oko za oko, zub za zub a orka za trpaslíka. A dobijeme, nebo respektive jim to hezky zničíme. Protože nebude zelené kůže, nebudou bydlet v trpasličích městech. Tak, sice máme furt válku tady s rudými tesáky, máme na to questy, ale teďka je to otázka cti. Takže možná pak poškodíme hradby, ale on to má hradby a sakra. No, nevadí, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, kde jsme přišli o všechno, co jsme přijít mohli, skoro, a já se budu těšit zase někdy na příště. Tak čau.